Vítejte v Poličce, krásném městě ležícím v Pardubickém kraji v blízkosti zemské hranice Čech a Moravy, asi 17 km od Svitav. Polička byla založena jako královské město roku 1265 králem Přemyslem Otakarem II. A během své historie zažila mnohé věci. Začneme u husitských válek, během nichž bylo město vypleněno vojskem Zikmunda Lucemburského nedlouho poté, co Polička otevřela své brány Janu Žižkovi. Další velkou ránou pro Poličku byl ničivý požár roku 1613 a později i 30letá válka. Avšak město se dočkalo i rozkvětu, a to hned v 18. století, kdy bylo přestavěno do barokní podoby. Na náměstí byla postavena nová radnice a jeden z nejkrásnějších mariánských sloupů v Čechách jako poděkování za ochranu před morem roku 1713. Bohužel rozkvět netrval příliš dlouho. Roku 1845 vypuknul v Poličce další požár, díky němuž musela být dokonce stržena nynější dominanta města, kostel svatého Jakuba. Kostel byl však o několik let později obnoven a roku 1890 se v kostelní věži narodil světově proslulý hudební skladatel Bohuslav Martinů. Požár také výrazně zbrzdil průmyslový vývoj ve městě, díky čemuž se dodnes zachovaly městské hradby, obepínající celé historické jádro. Ve druhé polovině 19. století procházela Polička především kulturním rozvojem. Začala se zde provozovat slovanská veřejná čítárna, byl založen zpěvácký spolek Kolár a spolek divadelních ochotníků Tyl. Ve 20. století zde byl otevřen učitelský ústav, který je v současnosti využíván jako budova zdejšího gymnázia. Město se dokonce dočkalo i nové divadelní budovy, která zde funguje dodnes. Polička je také místem rybářů, neboť zdejší rybářské revíry jsou vždy plné ryb a zdejší rybářský svaz pořádá pravidelné závody v tomto krásném sportu. Za zmínku stojí také každoroční slavnosti Polička 555, na kterých vystupuje mnoho hudebních kapel. A proč vlastně 555? Toto číslo vychází z nadmořské výšky Poličky, která činí rovných 555 metrů. Pokud zavítáte do Poličky, nezapomeňte zajít do zdejších podniků na jedno čerstvě vychlazené pivo ze zdejšího pivovaru, který zde funguje již od roku 1865. Pokud vás Polička zaujala, neváhejte a zajeďte se do města podívat. Určitě neprohloupíte.